Dobrý podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta je pan inženýr Hynek Beran a to znamená, že se budeme bavit o energetice a nejenom o elektrické, ale i o ropné a plynové, zkrátka o energetice. Pane Brane, vítejte, přeji dobrý večer a věřím, že budeme našim posluchačům poskytovat, nebo vy konkrétně, velmi důležité informace. Ještě jednou dobrý večer. Přeji dobrý večer také, děkuji. V první řadě by mě zajímalo, ten první pražský novodobý blackout, když se, já nevím, třetina Prahy, nebo ta levobřežní, myslím, že to byla část Prahy, ocitla bez proudu podle mainstreamových sdělovacích prostředků, to bylo na 38 minut a jako důvod uváděli něco s plynem, nějaké rozvodně. Můžete vysvětlit, co se vlastně stalo, proč tam je ten plyn a jaký to má důvody? Dobře, já se pokusím nejprve vysvětlit celý ten systém a potom, kde se tam vzal ten plyn. Takže my máme vlastně kolem Prahy máme umístěny tři rozvodny, které patří přenosové soustavě. To je vlastně ta soustava jakoby nadřazená, která je transitní, do které jsou zaústěny všechny ty Temelíny a Dukovany a tyhle velké elektrárny. A ta je na úrovni 400 kV, 400 000 V. A vlastně ten chodov, který vypadl, je nejsilnější z těch rozvoden. A v té rozvodně se to potom transformuje na nižší napěťovou úroveň, na 110 kV. A za to už potom zodpovídá Pražská distribuční společnost, Pražská energetika distribuce. A vlastně ta rozvodna celá, včetně toho transformátoru z těch 400 na 110 kV, což si můžete představit jako třeba obyčejný transformátorek někde v zásuvce, ale jako teda o dost větší, tak tam je kolem spousta různých drátů vodičů. Když jedete třeba někde kolem dálnice a vidíte tam nějakou rozvodnu, tak tam je za plotem spousta různých rozvaděčů, izolátorů, vodičů, drátů, prostě všeho možného. A ty rozvodny se nějakým způsobem miniaturizují, aby to třeba na tom chodově nezabralo tolik místa. No když tu rozvodnu máte tam poměrně velké napětí nebo hodně velké napětí, a když byste to miniaturizoval a dal ty prvky k sobě, tak vám tam přeskočí jiskry, přeskočí vám tam zkraty. Takže když to chcete zmenšit, tak tu rozvodnu musíte zapouzdřit, dát ji do nějakého futrálu jakoby. A ten futrál je naplněn plynem, což není zemní plyn, to je nějaký inertní plyn, SF6 se to jmenuje, je to hexafluorocýry a ten vlastně má patřičné izolační vlastnosti, aby tam k těm zkratům nedocházelo. Takže vemte si, že z jedné strany to přitéká do nějakého rozvodného pole, kde se to nějakým způsobem rozvádí a to rozvodné pole je vlastně jakoby zalité v tomhle tom inertním plynu. No a co se tam stalo? Tak tam vlastně elektronické čidlo ohlásilo, že tam ten plyn není. Když bych to přirovnal k něčemu, tak je to jako, když by vám třeba elektronické čidlo na autě ohlásilo, že nemáte olej v motoru a že by se ten motor mohl zadřít. Tady to zadření motoru by bylo podstatně horší, protože to by byla jako poměrně dost velká jiskra nad Prahou a velké škody, než by se ta rozvodna vlastně vůbec dala dohromady. Takže to ta automatika automaticky odpojila. No a tím vlastně došlo k tomu, že jedna ze tří rozvoden nebo jeden ze tří uzlů, které jsou kolem Prahy, nebyl napájený a pak se to muselo nějakým způsobem řešit. Oni to teda, ty energetici, ty kolegové, to řešili z obou stran. Ze stran té Prahy to řešili jako výpadek jednoho ze zdrojů, z těch transformoven rozvoden, které mají kolem té Prahy. No a začali přepojovat celou Prahu tak, aby to unesly ty ostatní dva uzly. Což se jim povedlo, vlastně těch 38 minut, to bych řekl, že je nějaký takový novinářský průměr. Ti kolegové první části Prahy se jim podařilo napojit už za 10 minut po téhle události, což je poměrně rychle na ty manipulace.
A ty nejzazší čtvrti, které byly postižené, byly napojeny do necelé hodiny, asi tak do 50 minut. Takže to je poměrně rychlý zásah. Jako ty dispečeři opravdu se tužili, ty se jako zapotili prostě na tom sále a nějakým způsobem dali dohromady náhradní napájení v celé Praze. Když to přirovnám, za chvilku se dostanu ještě k té přenosovce. A když byste to třeba přirovnali k příjezdu dálničnímu do Prahy na D1, tak si představte, že by tam byla hromadná nehoda. A když by ta nehoda byla velká, tak tam vám vyřadí tu Prahu na půl dne. Jo? A že by to někdo zprovoznil ze dvou jiných směrů, že by se prostě v Praze jezdilo normálně a víceméně až na tu hodinu těch komplikací nějakých energetických části Prahy nebo dopravních byste to vlastně pak vůbec nepoznali. Rozběhly se tramvaje, prostě rozběhlo se všecko, ty technici to zvládli na výbornou. No a z druhé strany zase, co dělala ta přenosovka, tak když měla tenhle ten signál, tak začala analyzovat tu rozvodnu, o co vlastně jde. Jestli tam utek ten plyn, nebo neutek ten plyn, nakonec zjistili, že tam ten plyn neutekl. Takže nedošlo k fyzickému úniku, byla to vada elektroniky, vada toho čidla, prostě to čidlo se pomýlilo a vyhlásilo nějakou poruchu, ale on to samozřejmě nikdo nemohl vědět, že je to omylná porucha. To je jako kdybyste měli špatně čidlo motoru a rozsvítila se vám tam kontrolka a ještě vám to třeba vyplo zapalování. Tak než byste zjistili, že máte čidlo špatně, tak byste taky nejeli. No a to i těm druhým té protistraně se to za hodinu takhle podařilo identifikovat a tu rozvodnu nahodit. Takže vlastně každá jakoby z těch skupin, těch energetiků, jedna těch pražských se snažila zprovoznit tu Prahu bez toho jednoho zdroje a ta druhá se zase snažila zprovoznit ten zdroj, ten transformátor, že jo, tím zdrojem jsou pak někde elektrárny dále v té síti. A oběma se to podařilo, obě byly úspěšné. Takže já si myslím, že to bylo i takové cvičení, co ty energetici dokážou. A hodnotil bych tuhle tu akci jako úspěšnou. Ještě ta porucha byla poměrně atypická. Protože vemte si třeba i při tom příměru s tím autem, kolik víme případů, že by se nám stalo, že by se rozsvítilo olejové čidlo na motoru a nebyla to pravda. Těch případů je relativně málo, těch rozvoden máme daleko méně a ta elektronika byla nějakým způsobem vadná. Samozřejmě, jak se to bude řešit dál, jestli nějaká reklamace nebo něco, to zařízení nebylo staré, jo, to bylo relativně zánovní, takže to byl technický problém, který byl vlastně vyřešen ve velmi krátké době na obou stranách. Pane Berane, další dotaz k tomuhle tomu. Říkal jsi, že to je atypická porucha. Nemohou se Pražané, ale ono se to může stát každé jiné rozvodně, obávat něčeho podobného v budoucnosti? Je to tak výjimečné, nebo se to může opakovat? Nechybí nějaká rozvodna ještě v Praze, která by to jistila? No, vy jste teď vlastně položil tři otázky na jednou. Takže když začnu od té typičnosti nebo atypičnosti tohoto typu poruchy, tak ta je opravdu atypická. Třeba výpadek elektrárny nebo něco takového, ten je častější, ale tohle je hodně atypická porucha. Takže si myslím, že by ta elektronika na těch rozvodnách byla udělaná tak špatně, že by nám padaly často nebo pravidelně. To se asi nestane. Čímž to neříkám, že se nějakým způsobem nemusíme obávat blackoutu, to určitě musíme, ale toho z jiných příčin. Ale nemusíme se obávat blackoutu toho, že nám vypadne elektronika na jedné ze tří pražských rozvoden, ale můžeme se obávat blackoutu toho, že po zavření jaderných elektráren v sousedním státě budou ty sítě méně stabilní, což je jakoby celkem jasné a předtím energetici varují dlouhodobě. Mám obavu, že svým způsobem marně. A další věc, když jste se teda dostal k těm investicím, tak ta soustava byla postavená tak už jako v minulém století, že vlastně kolem každého krajského města jsou ty rozvodny tři, nebo víceméně tři, prostě takhle to bylo dimenzováno. A kolem Prahy,
protože ta Praha se rozrůstá, je teďka naplánovaná čtvrtá rozvodna v Ládví, ale ta investice se hrozně táhne. Takže tam je problém, že vlastně ta vláda třeba, nebo vlastně ti, kteří o tom rozhodují, jak na straně třeba té centrální vlády, tak na straně toho města, jsou při té výstavbě velmi laxní a velmi pomalí, protože technicky by určitě ta rozvodna pomohla k vyšší stabilitě Prahy, k jejímu lepšímu ovládání, a taky nelze se zaklínat nějakými politickými hesly o ekologické dopravě, o obnovitelných zdrojích a neposilovat tuhle technickou infrastrukturu, která to celé přenáší a která tomu celému napomáhá, aby to bylo stabilní. To bychom se dostali do podobného modelu, jako v Praze se dělají cyklostezky a nedostavuje se Pražský okruh. Hmm. Takže takhle by to taky mohlo dopadnout. Zeptám se ještě jinak. Než se dostaneme k dalším tématům. V roku do roku 2035 se smějí vyrábět auta se spalovacími motory. Potom už jenom elektromobily. Počet těch elektromobilů i tady u nás v Česku roste. Například Jarda Jágr měl, než to zrušil, tak měl docela pěkný elektromobil. A já se ptám, je v podstatě Česká republika připravená na, a Praha, Brno, velké města, na nárůst těch dobíjecích stanic a vůbec hlavně na to, abychom měli dostatečně silné sítě a dostatek elektřiny? No tak ono, já bych tam řekl asi takovou jednu mylnou představu, zase třeba různých našich garnitur. A pak jsou jako takové tři věci, které by se musely vyřešit a které jako zatím se neřeší. Jo, to, co je velmi omylné, zejména v Praze, je, že když si pořídíme auta na elektřinu, namísto aut na naftu nebo benzín nebo třeba i ten zemní plyn, takže tím ulevíme dopravě. Neulevíme tímhle s tím ničemu a ty dopravní stavby, ta dopravní infrastruktura se u nás staví špatně. Všude jinde v okolní Evropě, když se podíváte, tak tam je hlavním typem elektromobility příměstský vlak, ty S-bány v Německu. U nás se s velkým jásotem obnovují nebo opravují stavby železniční, které jsou morálně z dob Rakouska-Uherska. To znamená dvojkolejky. Přirovnejte si to třeba, kdo jezdíte do Chorvatska, někde v České Budějovice, Linec, do Rakouska, tak že by se s velkým hlasem opravovala tato silnice jako dálnice a říkalo by se, že jsme posílili nějakou dopravu, ať už ekologickou, nebo kamionovou, nebo jinou. Neposílíme tím nic. Ve světě se kolem těch měst stavějí čtyřkolejné tratě, když tam chcete dostat nákladní dopravu místo kamionu, taky šestikolejné. Praha je plná kamionů, jsem zvědavý, kam je chtějí dát, když nedostaví okruh. A místo toho budeme říkat, že to vyřešíme tím, že budeme jezdit elektrickými auty. Ta dopravní infrastruktura nemá taky žádnou koncepci, nemá logiku. Kromě nedostavby okruhu, vždycky nějaký developer, kde se seženou pozemky, tam se něco postaví. Obvykle to bývá bez nějaké infrastruktury, bez školy, bez školky. Takže když si tam třeba mladý manželský pár pořídí děti, tak pokud nemá dvě auta, že by pán jezdil do práce a paní se starala o děti a o nákupy, tak je velmi, velmi obtížné tam bez toho existovat. A k tomu se vůbec žádná dopravní infrastruktura nestaví. Takže v tomhle stavu nám ta takzvaná elektromobilita vyřeší velmi málo problémů, nebo ta silniční elektromobilita, ta autíčka na baterky. Samozřejmě zajímavá jsou centra měst a dodávky. To, že třeba když bydlíte někde v centru města, tak ty dodávky, zejména na naftu, tam smrdějí, když mají ekologizované motory, a udělat tohle na elektřinu, to nezávisle na té infrastruktuře, to je dobře. A teď pojďme teda k té energetické soustavě. Tam jsou takové tři momenty.
Jeden jste zmínil, to jsou sítě. Jakým způsobem to tam dostanete vůbec k těm autům? V Praze, na pražských sídlištích, ale i v dalších, ve všech vlastně našich městech, je problém, že sídliště byla stavěna někdy ke konci minulého režimu, kdy auto bylo víceméně luxus. A dneska ta sídliště jsou aut plná, takže ona nemají ta auta kde parkovat a ta parkoviště se nestaví. Takže pokud to chcete někde dobíjet, tak je to otázka nejenom výstavby té elektrické infrastruktury, ty dráty jsou ještě relativně jednoduché, ty tam někde natáhnete nebo zakopete pod zem. Ale představte si, že tam musíte postavit ten parking jako fyzicky tu plochu a k tomu dát ty dobíječky. Hmm. A ještě na to nějaký územní plán nebo patrové parkoviště. Teďka, když to někde nabízejí tomu sídlišti, tak ty se zase bouří, že nechtějí mít to parkoviště pod oknama a ten problém je velmi, velmi obtížně řešitelný. No ale jedna teda, jak jste řekl, ta infrastruktura jsou ta vedení. No a teďka zase záleží, jak s tím autem chcete zacházet. Když tím autem chcete zacházet, že budeme to vedení nějakým způsobem sdílet a budeme to nabíjet pomalu, tak té dostavby vedení potřebujete méně. A představte si, že to dáte někde k hypermarketu a tam si budou všichni chtít dobíjet nějaká auta ve velmi rychlém režimu. Tak to jsou takové požadavky na ten výkon, na ty dráty takzvané, že byste tam pomalu u těch hypermarketů musel stavět jisté analogie té rozvodny chodov. Byť menší, abyste to tam do těch aut vůbec ten výkon dostal, přenesl. Druhá věc je, kde ten výkon vzít. Protože pokud zase by se to dobíjení aut nějakým centrálním třeba kybernetickým systémem koordinovalo, tak by se jenom zvýšila ta spotřeba a nejdřív by se dobíjelo auto jednoho souseda, potom druhého nebo jedno na půl a nějakým způsobem by se to uřídilo. No ale když chce třeba každý ráno vyjet do práce nebo někam odjet nebo je tam nějaká dopravní obslužnost, no tak podobně jako máte v tom energetickém diagramu špičky, tak v tom dobíjecím diagramu těchhle z těch aut na baterie budou ty špičky také. No a na tu špičku, kdybyste měl takhle dobíjet všechna auta po republice, tak byste musel postavit několik, když jsme to s kolegy počítali, tak třeba 5 nových temelínských bloků, abyste vůbec ten výkon do té sítě dostal, abyste ho tam vyzářil, aby to ta auta dostala na druhé straně. Takže k tomu musíte postavit nejenom dostatečné vodiče, dostatečná vedení, ale i dostatečné množství elektráren, abyste uspokojili tu dobíjecí špičku. No a i kdybychom to rozložili a začalo to celé jezdit na baterky, tak jsme spočetli, že když by ta doprava se měla tedy do té doby převést, tak bychom museli mít navíc 2 jaderné bloky, abychom to zvládli. Takže v současné situaci já prostě věřím, kdybychom se do toho jako inženýři pustili, tak to máme. Ale kdybychom se jako inženýři pustili do té dostavby aspoň jednoho jaderného bloku, jak jsme to doporučovali pod vedením pana profesora Pačese v té odborné komisi už někdy od roku 2007, tak bychom ten jaderný blok už taky měli. Takže já nevěřím, že se tohle stihne v daných podmínkách postavit, že se to stihne domluvit, že se to stihne centrálně koordinovat. Takže tam bude jenom nějaký centrální příkaz. No a ty sítě začnou dopadat podobně jako ta doprava, nebo je velké riziko, že takto dopadat začnou a začnou vypadávat prostě. Oni to neunesou jak z hlediska toho přenosu, tak z hlediska toho výkonu. Takže při současném způsobu provozování soustav to možné není a při současném způsobu schvalování těch nových elektráren, liniových staveb se prostě k tomu nepostaví nic. Takže jsem zvědavý, co tedy s tím naše vládnoucí garnitury hodlají dělat. Ale ono to možná bude všechno úplně jinak. Já jsem dneska četl, pane inženýre, od nějakého ekonoma, že naše energetika je na takový Titanic. A že se řídíme plnou parou tím severním mořem plným ledovců a že jenom tam na banana narazíme. A on říkal,
že díky té lipské burze a díky novému tomu údělu zelenému, tak nevylučuje nárůst cen za energie, včetně elektrické energie, k tomu ostatnímu se dostaneme ještě, až o 300%. To znamená, že ti lidé, kteří budou mít těch 1,5-2 miliony na elektroauto, tak nebudou mít na to, aby si ho za tyhle ty strašné peníze nabili. Takže ten auto je zbytnou komoditou. To mít nemusí, můžou jezdit MHD nebo na kole, já nevím. Ale uplatí vůbec? Já si nedovedu představit v rámci té lipské burzy, že ta elektrická energie může stoupnout až o 300%, jak tam seli. A proč tomu tak je do Paroma? Vysvětlete nám to, prosím. Musíme tam být v té lipské energetické burze, protože to není jenom o elektrice, ale i o plynu. No, já začnu nejdřív tou technickou a pak se dostanu k té burze. Když se podíváte, jak byla udělaná první republika, třeba před 100 lety, v roce 1919 byl zákon o elektrizaci Československa, tak té elektřiny se v tom Československu vyrábělo zhruba 100x méně, než se vyrábí teď. A do práce se chodilo pěšky. A problém je ale v tom, že ta společnost je prostě dneska někde úplně jinde a je postavená nějak jinak. Takže ona, vlastně, když bychom řekli, tak jako zkuste žít jako z té první republiky, tak podněkať z těch průhonic, nebo kde mají ty lidi ty obytné čtvrtě, tak do toho skleněného baráku prostě do té Prahy pěšky nedojdete. Mm. Tam se nedostanete. Takže jako tahle reverzace není možná. Když si vezmete, kolik stála ta elektřina za první republiky, tak ona stála na koruny. Ona stála přibližně podobně jako dneska. Jo, stála 2 až 3 koruny za kilovatovou hodinu, byly dokonce různé tarify jako pro domácnosti, pro elektrické pohony, což bylo teda pro fabriky, tak dokonce svého času existoval jeden speciální tarif pro restaurační zařízení, což je taková jako historická zajímavost. Ale za ty 3 koruny ten dělnický plat byl tenkrát asi 700 korun nebo 800 korun měsíčně. Jo, takže ve srovnání s tím platem, pakliže bychom chtěli jít jako do těchto poloh a udělat z té elektřiny luxusní zboží, no tak jako tím samozřejmě změníme tu společnost, protože to bude něco drahého, co si jako nemůžeme dovolit nebo s čím musíme zacházet jinak. No ale i třeba ten počítač, co mám teďka na stole, který má nějaké záložní disky a 2 monitory a tak dále, ze kterého mluvím, tak ten má taky jako nějakou spotřebu a asi bychom si museli kupovat i zařízení jiná, nebo je přestat používat a nevysílat na tom internetu, ale vysílat na nějakých dlouhých nebo středních vlnách, jak to bylo za té první republiky. A prostě ta společnost takto velký kotrmelec zpátky bez nějaké škody udělat nemůže. Ona prostě, když té společnosti řeknete, žijte jako za té první republiky, ona to neumí. To je jakoby vůbec ten hlavní problém, který je civilizační. Ono to vůbec nejde ani. No, a pokud jde o ty ceny, tak ta naše soustava, ta je stále postavená tak, že je přebytková. My 20% elektřiny vyvážíme. My nemáme nedostatek. My se jakoby v těch technických jednotkách se koupeme v energetickém blahobytu. Jo? 20% vyvážíme, 20% máme navrch. Vyváží se to odsaď. Jo? Není, že bychom to museli dokupovat, na rozdíl od toho zemního plynu, tam jsme na tom úplně jinak, ale máme nadbytek. Teď je potřeba si uvědomit, za kolik se to vyrábí. To prosím posluchače, aby teďka zpozornili. Já to řeknu v technických jednotkách a pak to řeknu v příměru. 1 kWh v jaderné elektrárně se vyrábí zhruba za 25 haléřů. Kolik těch jaderných elektráren máme? Máme 2. Všechny domácnosti, když vezmeme všechny bytové domy, rodinné domy,
tak spotřebují asi tak 15 terawatt hodin, 15 miliard kilowatt hodin. A ta jedna elektrárna, buď to Temelín nebo Dukovany, vyrobí to samé. To znamená, obě jaderky vyrobí dvakrát víc, 30 terawatt hodin, než spotřebují všechny naše domácnosti 15 terawatt hodin. Za 25 halířů. A teďka, aby si posluchači představili, co je to, nebo co by v té výrobní ceně zaplatili, tomu musíte samozřejmě připočítat nějakou dopravu, to je jenom cena té komodity na patě té elektrárny. Tak jedna domácnost, když vezmete, že máme 15 zhruba těch terawatt hodin, možná teď to trošku stouplo po novém sčítání lidu, dejme tomu 16 a máme 4 miliony domácností. Takže jedna domácnost si spotřebuje za rok zhruba 4 tisíce těch kilowatt hodin. 4 megawatt hodiny. A když vezmete 4 tisíce kilowatt hodin za 25 haléřů, tak ta výrobní cena té elektřiny ve dvou jaderných elektrárnách, každé z nich, je 1000 korun výrobní ceny na jednu domácnost. Samozřejmě, abych nebyl demagog, tak k tomu se musí přidat ještě třeba nějaká elektřina uhelná, která vám prokresluje trošku ten rozdíl mezi dnem a nocí. Takže abych neříkal 25, tak třeba 50-60 haléřů, co jsme s kolegy počítali, tak je skutečná výrobní cena té kilowattové hodiny v tom celkovém energetickém mixu. Takže dejme tomu za 2000 korun na rok. Za dvojnásobek. Nebo i 2500 je to jedno. Jo, ale za tolik my si tu elektřinu tady doma vyrábíme, my ji vyvážíme. A teďka pozor, prosím. Co jsou výsledky opravdu vědců, expertů? To není, že by si to třeba Hynek Beran nebo s nějakými kamarády, že by si to vymyslel někde včera. Tak už jako půl roku asi se s kolegy zabýváme seriózně těmi cenovými modely v Evropě. Jak to je. Takže prosím, žádná Evropská unie nám nepřikazuje, abychom si sem tento model německé burzy přivezli a zdražovali v něm pro naše domácnosti. Z Bruselu nám to nikdo nenařídil. Pokud toto říká v médiích, oficiálních mainstreamových médiích, naše vláda nemá pravdu. Já tady záměrně nechci říkat, že vláda lže nebo něco takového, protože to by vypadalo jako politický projev, ale prostě nemá pravdu. A experti z energetiky i ekonomiky říkají, že můžeme mít burzu nebo trh takový, který nebude škodit našemu průmyslu a podlamovat sociální stabilitu našeho obyvatelstva. Prostě takhle to je. Pokud jsme v roce 89 říkali věřte odborníkům, tak věřte odborníkům a ne politikům, který tomu nerozumějí. Tenhle model nám nikdo nenařídil, podobně jako nám tady nenařídil před 10 lety dotovat solární barony. To taky nepřišlo z Bruselu. Takže asi takto, když jste se ptal na tu burzu, povinná určitě není. Kdo to tam teda nacpal? Zase jsem četl, že na to, když je vláda tady, nebo Česká republika, reprezentovaná vládama České republiky, tak má 51%, jestli se nepletu. A oni potom psali, že to vláda nemohla ovlivnit, že se vedení ČEZu rozhodlo na tu burzu jít samo. Na co byl teda ERÚ? Já se to pokusím zase vysvětlit trošku technicky. Ta burza původní, když vznikal ten model trhu, tak to bylo, že třeba ten ČES z nějaké elektrárny prodal nějaké továrně, třeba Škodovce nebo někomu takovému, prodá tu elektřinu v nějakém odběrovém tvaru, v nějakém jakoby diagramu. Třeba když má ta fabrika dvojsměnný provoz, tak ji dodá na ty dvě směny a na tu třetí směnu už dodá méně, jenom aby tam šel proud třeba na vrátnici nebo někde na nějakou ventilaci. No a protože se vlastně nemůžete dopředu odhadnout spotřebu té továrny, třeba máte nějaké větší zakázky nebo vám vypadne nějaký stroj, podobně i třeba na straně toho výrobce může vypadnout nějaká elektrárna, tak se stanovila takzvaná odchylka z toho diagramu a ta se říkalo, že zřídíme krátkodobý trh proto,
aby si to mohli operativně dokupovat. Abyste nezaplatil nějaké penále za nedodanou energii nebo naopak za navíc odebranou energii, tak máte ještě možnost si ji rychle dokoupit. Problém byl v tom, že ten ČES nebo vůbec ten výrobce, těch je vícero, to není jenom ten ČES, ale ten ČES je z nich největší, tak se předpokládalo, že ta společnost energetická uzavře dlouhodobou smlouvu nějakou na dodávky, jak byla třeba duhová energie, a ještě k tomu navíc bude existovat nějaký rychlý trh, který to bude dodávat, ale tam jsme uvažovali jednotky procent, nikoliv celý objem. Takže to je první věc. Jo, není možné třeba, aby v případě, to taky jako říkám i před pražskými volbami, že není třeba možné, aby státní společnost dodávala do hlavního města, kde jsou centrální úřady, přes nějakou burzu. Tohle prostě nejde. Tam musí být přímé kontrakty. A ten stát má možnost si tyto přímé kontrakty nějakým způsobem vynutit. Že to nedělá, to je něco jiného. Když se dostaneme k tomu vlastnictví. Já jsem to přirovnával třeba, když se mě ptali v jedné restauraci majitel, jako, tak jsem říkal, no představte si, že jako vám patří třeba 2/3 toho baráku a přijde správce toho domu a řekne, že vám musí zdražit nájem, protože ho třeba zdražili někde na staroměstském náměstí před radnicí, takže on vám ho zdraží taky. No tak to ten hospodský říkal, že takový správce, že by tam druhý den neseděl. Jo, to je prostě ten problém, čímž to nechci volat po nějakých revolucích nebo po něčem takovém, ale je potřeba si uvědomit, kde jsme a co chceme. Ten ČES je slušná firma, ten ČES je národní firma, je tam spousta inženýrů a prostě ten model, ale který tady používáme, je špatně. A dokud nikdo neřekne i té státní firmě, ten majitel, jaký model se bude používat, no tak pak se dějí prostě takovéhle věci. Ještě k tomu modelu té ceny. Když si představíte i tu cenu toho krátkodobého trhu, tak ta je různá. Ta cena toho krátkodobého trhu v době, třeba v té Evropě, no v tom Německu hlavně, když sem vozí tu německou burzu, tak když přestane foukat vítr, tak ty Němci tam nemají proud, protože ty vrtule jim nejedou, ty větrné elektrárny. No tak musí dovést ruský plyn a ten spálit v plynových elektrárnách. No a protože v té době je hlad po té energii, tak je ta energie dražší. V tu dobu, v to období, kdy nejedou ty větrné elektrárny, a to netrvá celý rok. To trvá třeba jeden den nebo pár hodin nebo něco takového. No a zase v některých jiných okamžicích víme, že třeba přes nás proudí ty německo-rakouské přetoky, které nám výrazně snižují stabilitu naší vlastní soustavy. A v těchto přetocích je někdy ta energie levná, a nebo někdy dokonce i za zápornou cenu. Když je v té soustavě tolik, že ji nikdo koupit nechce, tak dokonce pak někdo dostane zaplaceno, že si ji veme zadarmo. To znamená ta záporná cena. No a samozřejmě tyhle ty nízké a záporné ceny do toho nikdo nezapočte. Takže oni pak vlastně vemou tu cenu, tu dražší z té burzy, z té jednodenní, té krátkodobé, která byla původně určena třeba na 5% transakcí. Donesou ji, dovezou si sem tu německou burzu, přinesou ty ceny na tu německou burzu, ale ty vyšší. Dokonce z toho neudělají ty dlouhodobé kontrakty, takzvané forwardy, jako třeba když by se ten ČES dohodl, že bude nějaké pásmo, nějakou produkci dodávat hlavnímu městu Praze, která spotřebuje zhruba 10% elektřiny v celém tomhle tom státě. Takže tyhle kontrakty se nekonají. Oni to dají všecko za ty ceny na burze, ale za ty dražší. Takže ve skutečnosti ta burza nám potom prodává za ceny, jako kdyby bylo v Německu bez větří celý rok. A za tohle to potom kupují ty naše třeba oslabené rodiny po covidu a za tohle to se to prodává našemu průmyslu, pro který je to samozřejmě likvidační. Takže ten problém je, že opravdu je to udělané až jakoby takový zdražovací stroj na peníze a ten zdražovací stroj na peníze nám ta Evropská unie nenařídila. Kdybychom, a další věc ještě,
Vzhledem k tomu, že té elektřiny vyrábíme nadbytek a nejsme ji schopni všechno vyvést, tak když bychom si ji neodebrali, když bychom vypli, že by byla tak drahá, že bychom šli třeba na tu úroveň té první republiky, tak ten ČEZ, nebo jakýkoliv výrobce, nejenom ten ČEZ, by tu produkci vůbec neprodal a musel by ty elektrárny zavřít. Takže když stát má právo si zřídit svoji vlastní burzu a on ji má, nevím, proč ji nepoužívá. V gesci Ministerstva průmyslu a obchodu je státní společnost, která se jmenuje operátor trhu. Operátor trhu s elektřinou, nebo dneska operátor trhu s elektřinou i s plynem. A ten operátor trhu organizuje právě tu krátkodobou burzu. A místo toho, aby ten operátor trhu nakupoval jako státní burza od těch výrobců, včetně té státní společnosti, tak místo toho on ten operátor trhu, Ministerstvo průmyslu nebo pan ministr se domnívá, že ten operátor tady bude od toho, aby přerozděloval nějaké žebračenky a ty hlavní finanční toky nechal běžet vlastně mimo tenhle ten státní dozor nebo mimo ten státní rozpočet. Ve skutečnosti toto lze udělat jinak. A to, že ta státní společnost nebude rozdělovat žebračenky, ale že bude přímo vykupovat tu energii. To je model takzvaného single buyera a to se dá udělat. No a teď si představte, že by tato státní společnost vykupovala pro všechny naše rodiny energii z jedné jaderné elektrárny. A když by jí ten management té státní společnosti neprodal s přiměřeným ziskem, zase nemyslím, že by ta státní společnost u toho musela krachovat, ale jako ty ceny nejsou vhodné, ty, které tady máme teďka, no tak samozřejmě by pak nejednal s péčí řádného hospodáře, protože by nevytvořil ten zisk a když místo toho, abyste tu elektrárnu energii s přiměřeným ziskem prodali, tak byste zhasli elektrárnu, tak to asi není hospodářsky dobrý počinek a ve státní společnosti si myslím, že by to nebyl ani počinek zákonný. Takže je možné, prostě jsou různé modely, jak na to. A ještě třeba model slovenský, tam tu cenu elektřiny zastropovali a když teda slovenské elektrárně se proti tomu začaly bouřit a tam ten stát nemá majoritu v těch slovenských elektrárnách, tak stát řekl fajn, no tak si seděte soudit někde do Evropské unie, asi ten soud vyhrajete, nebo možná ho vyhrajete, ale my jako stát máme jiná práva. My vám zdaníme energii z jaderných zdrojů, což jako stát můžeme, takovým způsobem, že z vás ty peníze takto vydělané dostaneme zpátky. Tak si vyberte, jestli chcete tu normální cenu pro ty lidi, a nebo jestli chcete, a to byla ještě společnost, které ten stát nedokázal nařídit, kterou vlastnil jenom ze třetiny zhruba. A u nás ten stát je majitelem té společnosti. Takže já občas říkám, když nechci tady hlásat nějaký neomarxismus, ale v roce 1848, když tedy tito pánové Marx a Engels říkali, že to všechno vyvlastnit, což nevím, jestli je dobře, není dobře, ale každopádně to říkali, tak když by byla elektřina v té době, tak by určitě říkali, dejte tu elektřinu spotřebitelům. A problém je v tom, že v té době ta elektřina ještě nebyla. To byl parní stroj jenom v těch továrnách. Ta elektřina je až pozdějšího data. No ale já se ptám, komu ty elektrárny v té České republice patří, nebo ty jaderné zdroje? Já se ptám, občas je tady nějaký, kdo jste viděli Bílou nemoc, je tady nějaký průmyslník Baron Krug, který by musel být vyvlastněn, a nebo je to státní společnost? Komu to patří? Kdo to platí? Tady vlastně ze státu do státu se prodává přes nějaký přeprodejní aparát a ten aparát se musí nějakým způsobem umravnit, ne aby ta společnost byla špatná nebo ne aby krachovala, ale aby těm lidem dělal dobře s nějakým přiměřeným ziskem, aby bylo i na ty investice do těch rozvoden a do těch jaderných elektráren, ale ne kvůli tomu, aby teda těm lidem působil bídu a ten průmysl některé podniky doháněl na kraj bankrotu. Tohle se jako dělat nedá s tím. To je nebezpečné počínání s tím strategickým oborem. Víte, já jsem se taky, pane Prané, dočetl, proč stát vůbec nic nedělá proti cenám té energetické nebo elektrické energie.
A to je proto, že my jsme zcela ve vleku nejenom Evropské unie, ale i Spojených států. A těmi drobnými nebo menšinovými minoritními akcionáři ČEZu jsou právě americké firmy. A americké firmy se velmi silně ohradily o tom, že by měli přijít jejich akcionáři o své předpokládané zisky. No a tak se neděje vůbec nic a my, kteří máme v podstatě, jak jste říkal, jednu z nejlevnějších elektrik v Evropě, díky těm jaderným elektrárnám, tak my platíme několikanásobně za kilowattu víc nebo za elektrickou energii víc než třeba v Německu. Jenom proto, aby ti akcionáři ze Spojených států si vygenerovali zisk a potom ředitel ČEZu dostal 34 milionů odměnu za rok 2021 za velmi dobrý ekonomický rok a zisk. Tak kde to jsme? Celkem si rozdělili ty akcionáři 134 miliony korun. Akcionáři, myslíte představenstvo? Ano, představenstvo. V tomhle případě. Ne, představenstvo, pardon, ne akcionáři, ty mají dividendy, ale představenstvo. Já teda osobně nejsem závistivý a pakliže by ten management spravoval tu společnost k nějakému národnímu prospěchu, jako k sociálnímu smíru a k s nějakému průmyslovému pokroku nebo ke stabilizaci průmyslu, tak si myslím, že by si, teď neříkám nějaké, nechci hauzírovat s nějakými čísly, ale že by si určitě tučné a slušné prémie za tohle to zasloužil. Tady je problém ten jednostranný pohled. A já se vrátím k těm akcionářům. Ty akcionáři jsou akcionáři čeho? Jsou minoritní akcionáři jedné státní nebo polostátní společnosti, ale nebo jsou akcionáři energetického regulačního úřadu, který u nás ceny nereguluje, přestože má chránit spotřebitelé. Ano, oni nemají akcie ERÚ. Přečtěte si energetický zákon. Energetický regulační úřad akcie nemá. Nebo mají ti američtí akcionáři akcie Ministerstva průmyslu a obchodu a hlasují, jak se má chovat pan ministr Síkela? To jsem taky neviděl. Takováto práva. A nebo ministerstva financí, když se dostaneme ke třetí položce, které spravuje nejenom tu státní účast v ČEZu, ale je také regulační autoritou té burzy. Ta burza se dá dát taky pod supervizi. Takže pozor na to, ten stát vlastní tu společnost. On samozřejmě, když si on vytvoří, možná i zlobuje, legislativu takovou, že ta společnost je odměňována pouze jednostranným způsobem, že vlastně svým způsobem si likviduje trh a likviduje sociální smír těmi cenami, no tak je to špatně nastavený stát. Ale ten stát, vy sám jste říkal, energetický regulační úřad ochrana spotřebitele, podívejte se na celou okolní Evropu, všude to nějakým způsobem regulujou. No. Jenom v České republice ne. A pak říká pan ministr nebo i celá vláda, že je tohle evropský model. Tak ať mi ukáže tu evropskou zemi, kde to nedělají. Ve Francii to mají zastropovaný, v Polsku to regulujou, prostě všude něco dělají. Tohle není evropský model. Ať mi ukáže tu evropskou zemi, kde to nedělají. A pak ať hovoří o evropském modelu. To není pravda, že je tohle evropský model. Ano, my jsme snad jediný stát absence, v Evropě. Absence té ochrany spotřebitele, ta ochrana spotřebitele neexistuje u nás. V tomto smyslu neexistuje. Ten spotřebitel není na trhu, ale on je ve skutečnosti vystaven cenovému diktátu. A ještě teda, jak zkrachovali ti nezávislí spotřebitelé, dodavatelé, pardon, tak ten cenový diktát je čím dál tím vyšší. Ta regulace nebyla schopná uregulovat ani toho dodavatele poslední instance.
No a druhá věc, ten stát je schopen regulovat tu burzu, což může udělat ministerstvo financí velmi jednoduchými kroky, nebo i Česká národní banka, to je podle zákona o kapitálových trzích. A je to sice pobočka německé burzy u nás, ale je pod českými zákony, takže tady platí ty české regulační autority. A třetí možnost, ten stát má zřízenou státní obchodní společnost, kdo chcete, podívejte se na webové stránky www.otcr.cz s pomlčkou, a tak on tu státní burzu může používat. On ji může používat ve prospěch. Tady není nikde psáno, že se sem doveze německá burza, která si bude bez cenových regulací a bez regulací pravidel té burzy dělat úplně, co chce. A že stát si nemůže pro svoje občany a pro svůj průmysl zřídit svoji vlastní. Na to ten stát má právo a taky spousta států k takovýmto opatřením sahá. Třeba v Polsku nebo někde zřizují toho single buyera. A u nás prostě se nic takového nekoná. Takže když si vemete, že prostě tyhle ty jakoby imunitní systémy toho státu selhávají, tak jako jenom se ptám tedy, jestli minoritní akcionáři společnosti ČES také jsou akcionáři, kteří mají právo ovlivnit činnost zejména ministerstva průmyslu a obchodu, které vlastně zodpovídá za celou energetiku. A to ministerstvo průmyslu a obchodu, pan ministr Síkela, by mělo zodpovídat za ten průmysl. To není ministerstvo cenové likvidace průmyslu a obchodu. To je ministerstvo prosperity průmyslu a obchodu. A jako vidíme, že ta nám nějakým způsobem neprosperuje v tomhle prostředí. No a pak ještě dalších regulačních autorit, jako třeba ERÚ nebo ministerstvo financí. No takže žádný z těch orgánů nefunguje a pojďme to nezjednodušovat. Máme pravidla taková, jaká máme. Prostě, nebo taková, jaká jsme dopustili tady nemít spíše. My ta pravidla na ochranu spotřebitele ve skutečnosti nemáme žádná a nelze to nějakým způsobem obcházet pouze závistí, že jedno představenstvo dostalo prémie, byť občas říkám na úrovni Nobelovy ceny. Ale ta Nobelova cena se dává za nějaký významný vědecký objev a nikoliv za takovéto hospodaření. Ale určitě z hlediska těch pravidel to byly prémie právoplatné, ale jako ta pravidla jsou špatně. Ano, pojďme odměňovat představenstvo státních společností podle prosperity toho průmyslu. Teď to není tak složitý. A pojďme nastavit ty mantinely té prosperity toho průmyslu, které u nás nejsou. Dokud tohle to ministerstvo průmyslu a obchodu neudělá, tak to je jako asi další bod, ke kterému bych se chtěl někdy dostat třeba dnes jako prosperita těch obcí vůbec, kde budou volit ty představitele svoje, tak tady jako nemůžeme říkat, že je špatně to, že máme takové prostředí, kde někdo dostal za něco prémie. Pojďme se bavit o tom, že máme to prostředí takové, že se dávají prémie za tohle a že se nedávají prémie, protože určitě ti kolegové, řadu z nich znám, jsou to taky odborníci, tak kdyby měli jinak nastavené mantinely, tak určitě rádi přijmou prémie za slušné ceny pro ten průmysl. Myslím si, že řada z nich by to možná i uvítala. To znamená, lapidárně řečeno, za neskutečně vysoké ceny energie elektrické je odpovědný stát, to znamená vláda. Nedělá nic, nechá tady drancovat českého občana a jemu to, je té vládě to je jedno. Však to taky paní předsedkyně sněmovny Pekarová Adamová, nebo Adamová Pekarová, já nevím, která teďka tam převažuje zrovna z těch dvou, tak ta prohlásila, že vláda tady není pro lidi, že lidi se musí přece o sebe postarat sami. Oni jsou právě tady pro ty minoritní americké akcionáře a nejenom v energetice, ale i v plynu. To samé s tím plynem, pane docente, pane inženýre. Máme na to 10 minut, po přestávce budeme pokračovat o těch obcích, to mě zajímá. Ale dobře. Jenom u toho plynu. Rakousko vedle má bilaterální smlouvu s Ruskem, Maďarsko, Německo má smlouvu, spoustu států mají smlouvy s Ruskem bilaterální.
jenom Česká republika nemá nic. A přitom jsme, pokud se nepletu, téměř ze 100%, protože to, co těžíme u Gbel, tak to je asi 0,00%, tak jsme 100% závislí na tomhle plynu. Kdyby se podle názoru Evropské komise totálně odřízl ruský plyn a ropa, tak to nebude jenom krach české ekonomiky, českého státu. Ale já jsem přesvědčený i Evropy. Pane inženýre, jak to vidíte jako odborník na tu energetiku vy? No, předně je potřeba si uvědomit, že to není celá Evropa, která je závislá na ruském plynu. Třeba takovým Španělům je to úplně jedno, ti berou alžírský a tak dále. Takže ta závislost té Evropské unie na tom ruském plynu je omezená. Nicméně ten Gazprom je nejvýznamnějším hráčem na tom evropském trhu. Dokonce i Německo má, tuším, nevím teď z hlavy, jestli 30 nebo 40, ale jako určitá část z toho Německa je zásobována z jiných zdrojů, než je ten plyn ruský. A teď je rozdíl, jestli vám zavřou 60% toho plynu, nebo jestli vám ho zavřou celý. Na druhou stranu je, tuším, asi 5 států v Evropě, nebo velmi málo států v té Evropě. Jsou to většinou malé státy, které jsou někde v blízkosti toho Ruska, které jsou 100% na tom Rusku závislé. Jsou to Česko, Slovensko, Maďarsko, jsou to asi dvě pobaltské republiky. To Pobaltí, to je ovšem ještě jako velmi speciální případ, protože to Pobaltí je závislé i na ruské elektřině. U Vilniusu byla jaderná elektrárna Ignalina, kterou zavřeli. Na jako 50 kilometrů odtamtud mají novou jadernou elektrárnu, ovšem ta elektrárna je Bělorusku a celé ty pobaltské republiky jsou na jednom okruhu, který se reguluje z centrálního dispečinku Ruské federace. Takže to Pobaltí má totální energetickou závislost na tom Rusku, tam nejde jako vůbec o ten plyn, ale tam jde o to, že jako v podstatě, kdyby jim ty Rusy vyply obě dvě tyhle ty energetické komodity, tak mají velmi vážný problém. A z těch států evropských Česká republika je jedinou výjimkou, která nemá žádný dlouhodobý kontrakt na plyn. Jo, říkám záměrně ne na ruský, ale prostě my nemáme vůbec žádnej. A v tomhle jsme unikátní. Zase, když někdo, pan premiér nebo další, hovoří o evropském modelu, tak jako by bylo dobré, aby nám ukázal, který stát teda je takový, který nemá ten dlouhodobý kontrakt a nakupuje to třikrát dráž na burze. No a teďka problém, jako když se bavím třeba s kolegy, někteří říkají, tak jako běžte jako za těmi Rusy, česká vláda, jo, druhý říkají, no jo, prodávají se tanky na Ukrajinu, ono to nejde. A nezávisle na tomhle tom politickém třeba rozhovoru nebo politizovaném, tak ty Němci ten plyn mají od těch Rusů v dlouhodobém kontraktu. Oni ho mají. A dokonce generální ředitel Gazpromu říká, ale my vám Evropská unie ty ceny nezvyšujeme. My vám dodáváme přesně podle těch kontraktů, jak jste si řekli, a vyřiďte si to mezi sebou. Takže tady je možné i třeba tím druhým zdrojem, možným toho zemního plynu pro nás, nemusí být jenom to Rusko, nebo jako primárním zdrojem asi bude to Rusko. Ale vždyť i ti Němci nám to můžou dát za tu cenu, za kterou to berou oni sami dlouhodobě od těch Rusů nebo s nějakou přiměřenou marží. Tady není možné, protože když zavřou v Bavorsku, když zavřou dvě jaderné elektrárny, tak oni jsou závislí na exportu elektřiny. A ten export elektřiny v podstatě jediný reálně technicky možný je od nás, protože oni tam ty sítě nemají dostavené. Takže oni jsou na tom závislí, Bavoráci zejména, že ten export pojede od nás elektřiny. A my máme vládu, která se neumí na mezivládní úrovni dohodnout, podívejte, jako kolegové němečtí sousedé, jo, už nemáme prostě dědictví z druhé světové války, ať to či ono jsme zapomněli a pojďme se teda domluvit. Vy nám za rozumné ceny dáte my vám za rozumné ceny dáme tu elektřinu, který máme dostatek
a vy nám dáte za rozumné ceny ten plyn od těch Rusů, který vám ten Gazprom také v dostatku a za přiměřené ceny dováží, exportuje. No a my tady máme Kocourkov, že tu nedostatkovou komoditu nakupujeme za násobné ceny a tu přebytkovou komoditu jsme si sem dovezli akorát burzu, nějaký předražovací aparát, kde si je mezi sebou, sami mezi sebou, si je prodáváme taky za násobné ceny. Tohle to jako normálně rozumně uvažující člověk nemůže udělat. A prostě když vám ta selská logika, když vykládáte nějaká složitá pravidla, ale furt vám do té selské logiky nejdou, tak je to asi někde špatně. Buď to jsme zmatení těmi pravidly sami, anebo už jsme v nějaké porobě, nebo nevím kde, ale prostě takhle to nejde. My máme jednoho nadbytek, vyrábíme si to levně, to druhý si nejsme schopni vyrobit, ale jsme to schopni vyměnit. Jako kdyby jeden soused pěstoval jabka a druhý hrušky. Ať si to představí posluchači s těmi jablky a hruškami, jo, že by jeden řekl, já ti dám hrušky za trojnásobné ceny a ještě ti sem dovezu nějaký obchod z mé země, kde si budete také jablka prodávat za trojnásobné ceny. A vítejte v Evropské unii. Problém je, že ta Evropská unie takhle nevypadá. Takže ten problém není, co říkají mnozí, vystupovat z Evropské unie, vůbec ne. Ať sem ta vláda kouká ten správný model z té Evropské unie, jako mají všichni dovést. A nevymlouvá se na to, že je to tento, který tady máme, protože jak v té elektřině, v tom umělém předražování, tak v tom plynu, v té absenci toho dlouhodobého kontraktu a z 100% dovozní závislosti, tak my nemáme v obou těchto hlavních disciplínách v Evropě analogii. Oni to musí vědět, jako já si myslím, že pan premiér není nevzdělaný člověk. Je to profesor. Ten to musí vědět, že je to takhle. Jasně, všem jedná se o to, jestli pan profesor, premiér, smí dělat podle vlastního uvážení, anebo jestli musí poslouchat rozkazy z Brusele. Pane redaktore, já jsem tady od toho, abych posluchačům vysvětlil technickou podstatu záležitosti. Já nejsem politolog, žádnému politikovi, ani panu ministrovi Síkelovi, ani panu premiérovi do hlavy nevidím. Jenom říkám, že technicky je to nějak, že něčeho máme přebytek, a jenom říkám, že i jiní profesoři se shodli na tom, že tento model německé burzy, který my tady máme a který nám předražuje, že za prvé, že není v Evropě jediný možný a natož povinný, a za druhé, že nám škodí. Takže takhle to je. Takhle to ano. Zbytek, kdo poslouchá nebo neposlouchá nějaké rozkazy, to je otázka, ale myslím si, že jako ta vláda by měla především poslouchat rozkazy a přání svého lidu a také průmyslu, který ten lid zaměstnává, a potažmo i těch obcí. Což tato vláda evidentně nedělá. Jak k tomu se ještě dostaneme? Pane inženýre, máme 20. hodinu, my si teď dáme 4 hodinky přestávku a po přestávce neutíkejte, vážení přátelé, protože budeme mít další velmi, ale to je opravdu velmi závažný problém, a to budou komunální volby. Tak se budeme s panem inženýrem Beranem hovořit o tom, právě o těch starostech a o těch financích a tak dále, co se týče těch obcí a měst. Takže po přestávce se budu těšit, pane Brané, naslyšenou. Také se budu těšit, děkuji. Máme po přestávce a já volám pana inženýra Hynka Berana, slyšíme se? Ano, slyšíme se. Tak ještě jednou. Děkuji za hezké písničky. Děkuji, ještě jednou dobrý večer. Vážení posluchači, my ještě máme jedno téma, a to jsou právě ty nadcházející komunální volby. Pan Hynek Beran k tomu má určité informace. A potom už teďka můžete psát na pana Berana otázky SMS-kami na telefon 731 720 756. A jakmile zodpovíme tady tu poslední otázku o těch komunálních politicích, tak
můžete i volat přímo do vysílání. Tak pane Berane, já bych vás poprosil teď o to, abyste nám vysvětlil tu problematiku, kterou bychom měli mít na mysli při těch komunálních volbách. No, já nejsem samozřejmě schopen postihnout tu problematiku celou. Já se zase budu jenom omezovat na ten obor, o kterém se bavíme, na tu energetiku. Ano, já s tím počítám. Jenom řekl, že jsem se už dočetl, že vzhledem k nárůstu cen za elektriku, někteří starostové obcí tvrdí, že budou muset začít vypínat v nočních hodinách veřejné osvětlení. A to si myslím, že to je návrat do 15. století. No tak třeba tam budou svítit nějakými loučemi z biomasy, jako co vy víte, že jo? Nebo místo městské policie si tam pořídí ponocného, tak jako to taky může být. No, ale jako já jsem jenom chtěl upozornit, protože ta energetika je technicko-sociální obor dneska. Jo, ono to vypadá, že to teče po drátech. Teďka vidíte, že po drátech to sice teče furt stejně a my si to levně vyrábíme, ale někam se to platí, ty peníze někam jdou. A když se podíváme na tu obec, tak kde všude jsou dopady, nebo i zřetězení té obce a průmyslu. Teď mi nejde prostě o nějaký politický návod, kterou stranu volit nebo kterou nevolit. Protože jak znám ty obce, tak i třeba nezávisle na té stranické příslušnosti, tam jsou různé koalice, různé vztahy, prostě ti lidé mají nějakou nominaci nebo nějaký dres, ale něco spolu tvoří dohromady a mnohdy něco vytvářejí. Takže když budu mluvit třeba o starostech, tak je to něco, že existuje třeba nějaké hnutí, které se takto jmenuje, ale že máme 6 000 obcí a tam jsou všude starostové, kteří jsou to nestraníci nebo členy nejrůznějších politických stran, už těch velkých nebo i lokálních. No a teďka, když si vezmete takové tři úrovně v té obci nebo tři pohledy na tu obec. Jedna je sociální oblast, která se v té obci děje. Že třeba můžeme mít spoluobčany nějaké slabší sociální úrovně, které mohou mít opravdu s tou energií problémy a mohou být vystavováni v těch obcích opravdu brutálním způsobům vymáhání předražené platby, že je jinak odepnou od sítě. Protože ani tohle ten energetický regulační úřad nedokázal nějakým způsobem změnit nebo zmírnit, že by jim dali třeba těm samoživitelkám nebo důchodcům toho proudu aspoň kousek, aby jim nevytekla lednička, i když to technicky možné je, tak prostě naše regulace, naše ochrana spotřebitele takovéto instituty vůbec nezná i v takovéto době. Ale jedna věc je ta sociální a tam, když byste byl, nebo když by kdokoliv byl a mnoho z nás je na úrovni nějakého municipálního politika, tak vás to vlastně v podstatě nemusí zajímat. Že jo? Radnice vám běží, město vám jede až třeba na to vypínání veřejného osvětlení a tohle si někdo může myslet, že ty lidi se o sebe mají postarat sami. No jo. Ale druhá věc je, že v těch obcích je nějaký průmysl, nějaké podnikání. Není to třeba jenom nějaká fabrika nebo fabrička, nějaký výrobní podnik, může to být i nějaké malé instalatérství nebo drobná výroba. Těch podnikajících fyzických osob je v těch obcích celá řada. No a teď se může stát, že oni budou mít problémy. A ty problémy na vás dopadnou ze dvou stran. Ta jedna je, třeba znám jedno malé městečko, kde jsou takovéto továrničky 4 a říkal jsem si, a co se stane, když v tom městečku o několika tisících obyvatel 2 z těch továren zavřou. Co bude ta radnice dělat s těma nezaměstnanými? Jak si s tím poradí? To prostě už bude úplně jiná obec, než byla před tím zavřením těch továren. To je jako potřeba si uvědomit, že je to takovýhle dopad.
A dejme tomu, si můžete říct, jako zavřeme se na radnici někde, ono nás to nezajímá. No ale tam je ještě další moment, že asi by si ti kandidáti do těch zastupitelstev měli uvědomit, z čeho se vytváří ten rozpočet, který mají v té obci. To, že si třeba budou muset, nebo že je nutí, aby si kupovali dražší prout, takže třeba v noci nebudou svítit, to je ve světle tohohle jenom marginální problém. Oni mají totiž příjmy z těch daní, těch podniků a také těch podnikajících fyzických osob. To je nemalá část každého obecního rozpočtu. No a teď si představte, že díky politice téhle z té vlády tyhle rozpočty nebudou prostě. Ty podniky buď to budou řešit nějaké dluhy, a nebo se zavřou, nebo prostě zkrachujou. A teď si představte, z čeho ta radnice bude naplňovat ten obecní rozpočet, který normálně používá na školy, na školky, na kulturu, na silnice, na parky. To není jenom, že si nekoupí prout a že na radnici budou nosit svetr a budou tam mít 15 stupňů. To je, že nebudou mít peníze na ty infrastruktury. Oni nebudou mít na platy těch učitelek, protože ty továrny jim to vytváří ve skutečnosti ty podnikající fyzické osoby. A to bych rád, nebo si dovoluji vyzvat a dovoluji si i vyzvat posluchače, aby na toto upozorňovali, že ti kandidáti, kteří budou kandidovat do těch obecních voleb, že mohou velmi rychle čelit takovémuto problému. A co teda už vůbec nechápu, teď jako řeknu jednu politickou věc, ale byť v té straně Starostové, já znám spoustu slušných lidí, to je jako opravdu strana, které já si nesmírně vážím. A nerozumím tomu, že právě tato strana, která by se o ty obce měla starat, nominovala ministra průmyslu, který vlastně pro ty obce nebo pro tu energetiku nic nedělá a nechává to zdražovat. To si myslím, že není v pořádku, ale teďka neříkám, jak by měly třeba nějaké parlamentní strany upravovat, ať už před volbami nebo někdy jindy, svoje nominace a svoje odborníky, kteří tam, to by měl být vlastně ten odborník. Že jo? Každá strana, my jsme v 89. zvonili klíči, aby tam byli odborníci. Já si myslím, že to, že necháváme ten průmysl likvidovat a prostě, že i tady riskujeme nějakou energetickou chudobu, že to opravdu není odborný projev, že je to svým způsobem trestuhodná nedbalost tohle. A teď je ale potřeba, aby ti starostové, teď myslím ti starostové, jako ti kandidáti na všechny starosty, ne třeba členové jednoho hnutí, tak aby, ať už jsou třeba nezávislí, nebo z koalice, nebo z opozice, aby se teda nad tímhle s tím problémem skutečně zamýšleli, protože oni se mohou dostat do velkého problému a ti jejich voliči, kteří jim dali důvěru s tím, že teda kde dostanou ty školky výplaty na ty učitelky, kde to vemou, když to v té obecní kase bude chybět. Jo, to je prostě problém, když některé ty instituce spravují ty obce. No a jak se to veme, nebo jak se ta obec bude provozovat. A také je potřeba, protože víme, že ve spoustě obcí je nějaká infrastruktura, dokonce třeba v některých státech to podporují, jako ve Švýcarsku, u nás třeba ne, že jsou favorizovány místní firmy. Prostě když jako chceme úpravu zahrádky na náměstí, tak vezmeme místní zahradnictví. Sice ne to nejdražší, ale prostě snažíme se zaměstnat tu infrastrukturu. A z čeho budou ty radnice zaměstnávat tu svoji infrastrukturu, ty své voliče, ty své sousedy, když nejenom, že utratí ty peníze za prout, ale přijdou o část státního rozpočtu, nebo ne státního, tedy ale tu část daňového rozpočtu, který je jim alokován, o tu část veřejného rozpočtu, oni prostě mít nebudou, protože ty podlomené firmy s podlomeným financováním díky energetické krizi a zdražování, tak oni budou ve ztrátě. A ze ztráty, jak známo, žádný daně nejsou. Takže ona, než se z toho ta republika dostane, tak i když to některé ty firmy přežijí, třeba, což bych jim přál, tak ty radnice rok nebo dva, dokud ta vláda bude trpět tohle zdražování, tak nedostanou vůbec nic a ty rozpočty mít nebudou. Takže tohle je potřeba
a to jsem chtěl jakoby ještě vysvětlit nebo apelovat, aby si tedy uvědomili ten společenský dopad, který není jenom přesto, že ty lidi se dostanou v těch obcích do energetické chudoby. Není jenom v tom, že tam můžou v těch podnicích ztratit práci, ale že ty obce samotné přijdou o výraznou část svých financí a bude to bolet. Takže pokud někdo patří k nějaké třeba parlamentní straně, tak to ještě neznamená, že jako on by třeba musel chtít zdražovat, ale měl by se minimálně postavit čelem vůči něčemu, čemu se říká stranická disciplína. A filtrovat to ze svým svědomím. Tak a máme tady první telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, tady Tomáš z Vysočiny. Já se chci vrátit, jestli bych mohl, k té situaci v té Praze ohledně té rozvodny. Mě docela jako překvapilo, že jedno čidlo odstavilo celou rozvodnu. Protože jako určitě jedna rozvodně jsou náhradní transformátory, určitě jsou oddělené kopky a tak dále, takže... No jasně, ale tohle, když si představíte, tak ten transformátor tam není jeden. Jo, ale tohle vlastně máte celé nějaké to rozvodné pole, které je právě v téhle inertní atmosféře. Jo, takže tohle byl citlivý bod a ta elektronika tam byla špatně. No. Já jsem si tohle konzultoval ještě předtím i s pražskou energetikou, i s ČEPSem. Opravdu, ten plyn tam byl, byla to závada na jednom čidle, prostě teď nechci říkat, jestli jako logisticky je to špatně udělané, protože samozřejmě někdy i výrobce se poučí z takovéto chyby. Víme, že třeba některé kosmické rakety nám teda padaly za tragických okolností, tady k ničemu takovému nedošlo. Ale je otázka, jestli třeba i ten výrobce by si neměl vzít z toho ponaučení a to čidlo nějakým způsobem dublovat. Jo, každopádně vznikla nějaká technická porucha, které v technice vznikají, jo, mohla vzniknout jiným způsobem, vyřadilo to celou rozvodnu, ne její část, to se prostě stalo, takhle ta technická porucha je definovaná, ty energetici to zvládli na obou stranách a teď je otázka, co s tím dál, což samozřejmě ta společnost ČEPS, které to patří, to rozvodné pole, tak to bude nějakým způsobem řešit, jo, ale teď jsme prostě nějakým způsobem po odstranění té poruchy, jo, nejsem konstruktér rozvoden, jo, nechci říkat, jak to jako dobře udělat nebo jak to spravit, ale prostě jenom vysvětluju, jak k progresi té poruchy došlo a že vlastně se tam nic nerozbilo, ale že tam byla špatná elektronika. Ještě jsem chtěl říct ohledně, jak jste říkal, ohledně těch nabíjecích aut, jo, nebo těch elektromobilů a tak, tak já jsem shodou okolností na to trošičku šťoural a on už to má dávno trošičku vymyšlený. Jo, za prvý chcou zavíct reverzibilní nabíjení. Že chcou využívat baterie aut, co jsou doma. Takže ve špičce budou brát z aut elektřinu do sítě. Budou do těch elektrických aut dávat sluneční energii. A ještě chtějí využít baterie, protože ty baterie se recyklujou, že jo. Mají určitý počet cyklů a recyklujou se. A budou mít nižší kapacitu, což EONu vadit nebude. Oni je od vás odkoupí a dají si do svých bateriových sálů. Tož tam jim jako, budou to mít za hubičku poloviční kapacitu, že jo? Ale jako vy s tím nikam nedojedete, ale oni furt budou mít tohle. Takže nevím, jestli vy tohle o tom víte něco. A každopádně tohle to bylo prezentované na jejich jakoby facebookových jakoby stránkách. A další věc, což trošičku šokuje, že se furt nevyužívá ta možnost toho HDO, jo? Když je ten přebytek, tak za socialismu se zapínaly neočekávaně nebo mimo spínací hodiny přes HDO, třeba bojlery, různý přímotopy nebo akumulační. Teďkom třeba v letě to nejde, že jo? Ale vám to zapli jako mimo, protože byl přebytek v síti, tak vám nabíjel boiler. Že? Takže jako to, co se říká, že to musíme dávat do toho Lipska, ty přebytky, oni by nemuseli se dávat. A jenom prostě, že by, a to já si nepamatuju, že by mimo třeba tu sjednanou hodinu to tady zapli. Ale za socialismu to jednalo.
Pane kolego, já začnu naopak. Od toho Lipska, ona je to teda sjednocená Lipská a frankfurtská burza už dneska, takže je vlastně německá burza, ale fyzicky my tam žádné přebytky nedodáváme, jo, neposíláme. Fyzicky my jsme se sem přivezli nějaký aparát, nějakou víceméně kancelář, která nám to zdražuje, tady a elektrika nikam neproudí. Elektrika proudí k českým spotřebitelům tak, jak byla. Jo, toto je rozdíl, ale teď se dostanu k tomu, co jste říkal. A tam teda, když se ptáte na tohle, tak začnu z druhé strany. Z hlediska obnovitelných zdrojů, jo, byť tomu bychom asi měli věnovat nějaký jiný pořad, tak nejenom jakoby z hlediska toho zvyšování té ceny té energie ze soustavy, ale i z hlediska budování těch zejména fotovoltaických zdrojů u nás, je Česká republika zaostalá. Evropský průměr je asi 7% fotovoltaiky, český je 3,5%. My jsme na polovině evropského průměru. Nejvíc třeba té fotovoltaiky má Kalifornie, která má kolem 20%. A tam je to daný. Za prvé, že tam mají lepší sluníčko a za druhé, že tam mají ty velký klimatizovaný baráky. Takže ono, když vám na to zasvítí sluníčko, tak to polkne ta klimatizace. A je to přesně ten moment, o kterém hovoříte. Takže u tohoto typu obnovitelné energie je nejlepší ta energie, která se zpracuje nebo spotřebuje v ten čas a na tom místě, kdy to vzniká. Protože s tím není žádná práce. Teďka, jak jste řekl, možné regulace soustavy. Já si vzpomínám, že když jsme napsali studii, která byla proti regulaci soustavy vývozem fosilní elektřiny a pro používání této technologie, takže si na mě chodili stěžovat na ČVUT a požadovali na tu studii slevu. Nechci se k tomu vracet, s těmi kolegy jsme se dohodli, že to není, ale prostě kdysi to takhle bylo. A víceméně těch posledních 10 let od nástupu solárních baronů, já to nazývám v té energetice nebo v technickém pokroku trošku dobou temna. Tam byl vlastně, vzniklo zhruba 2000 MW solárního výkonu a pak byl podjatý výpočet, si objednali některé společnosti, nepravdivý výpočet jedné agentury, tak ji nebudu jmenovat, ti, co poslouchají odborníci, vědí, o kom mluvím, a ty spočítali, že se do naší soustavy nevejde více jak 2000 MW té solární energie a že se jí tam nesmí přidávat. Když jsme před 5 lety ještě na ČVUT, tedy v institutu pana profesora Maříka, spočítali jiné výsledky, tak ty výsledky nepřijímali a chtěli proti nim bojovat i právními způsoby, aby se to vlastně nesmělo takhle hlásat. Ale ta doba už je pryč. A teď to řeknu pozitivně. Když máte tu solární energii, tak vy říkáte správně, hlavní problém, kam s tím, jo, vyrobit, postavit to na střechu nebo na pole, kam to teda nepatří, ale nebo někde třeba na brownfield, tak to není tak složitý, jako umět jí ve větším množství spotřebovat. No a to právě, co říkáme, tak zhruba, když máte teďka 2000 MW, 3,5%, chcete to zdvojnásobit na 4. Tak zhruba jeden máme v těch elektroteplech, v těch domácích ohřevech, které jsou dálkově ovládány tím HDOčkem, nebo můžou být i jiným způsobem. Tohle je jenom tradiční technologie. Druhý máte v elektrokotlích v teplárnách, protože na tom HDOčku máte zhruba 1,2 milionu rodin a na tom centrálním zásobování teplem nebo systémech zásobování teplem, jak se tomu dneska říká, aby to nevypadalo centralisticky, tak tam máte zhruba 1,5 milionu rodin. Co tomuhle brání, není technický pokrok. Tomuhle tomu prosím brání zase tarifní politika energetického regulačního úřadu z druhé strany. Takže na jednu stranu to toho spotřebitele nechrání a na druhou stranu špatnou a 20 let zastaralou tarifní politikou blokují vlastně cenové chování toho systému, aby on to mohl zvýhodnit. Aby on mohl říct těm třeba lokálním solárním výrobnám, dejte to do té teplárny a večer si to užijte jako teplou užitkovou vodu. Ještě donedávna bylo levnější, teď už ten plyn podražil teda, ale ještě před tou ruskou krizí, bylo asi 2,5x levnější dovíst ten plyn od Putina, než to přenést přes ty dráty do vedlejší ulice, přes ta vedení.
protože byla špatně a je špatně nastavená tarifní politika, která tyhle ty věci nepodporuje. Takže dokud si ji neodblokujeme a další prvky, tak budeme nejenom zdražovat, ale i v těch domácích instalacích nebo průmyslových instalacích budeme takovýmto způsobem zaostávat. A vlastně ta solární elektřina, která nám tam takhle vzniká, nám bude v té soustavě překážet a nebude nám pomáhat. Jo, a k těm elektrickým autům to je to samý zase. Ale musíte regulovat systém. Jo, takže když byste udělal, já neříkám všechny auta, protože to opravdu to by ten systém neunes, a třeba dalších 1000-2000 MW, jestli jste do toho fanda, tak zase, pokud změníte tuhle tu tarifní politiku za ostalou, za kterou zodpovídá energetický regulační úřad, a dáte nějaké výhody na to nabíjení těch baterek, tak se vám to chová podobně, jako když ohříváte teplou užitkovou vodu, akorát je to teda budoucí doprava, ne budoucí sprchování. No, oni už to mají vymyšlený tak, že budou dávat do aut jakoby v nadbytku nabíjet a potom ve špičkách budou vybíjet ty auta. Jo, takže pane kolego, za prvé, ta baterka už tam a zpátky ztrácí asi 15% účinnosti. Jo? A já bych říkal, jedny jsou nějaké technické vize, že to jde. Tyhle ty technické vize samozřejmě známe, říkáme, že bychom jej uměli a ještě jako lepší než tohle, ne oni, monopolní společnost E.ON, ale oni, ty lidi v těch barácích nebo v Německu v těch štatverke, kde to není E.ON. A chová se to tak, nebo může se to chovat tak, že když přijedete na chatu, tak namísto, abyste si kupoval drahou baterku, když přijedete tím elektrickým autem, tak tu samou baterku tam máte pod kapotou. Takže si můžete ten systém dobíjecí celý ten nastavit tak, že si v té baterce necháte nějaké minimální množství, abyste třeba dojel na nákup nebo k doktorovi a zadalí, ať se na dobu vašeho odjezdu v neděli večer třeba nebo někdy jindy po dovolené dobije na plnou hodnotu, abyste s tím odjel. A zbytek můžete používat na místo domácího úložiště takovým způsobem, že si to vyrobíte na střeše soláru ve vlastním domě, dáte si to do baterky v garáži ve vlastním domě a večer se na to koukáte na televizi. Tyhle věci jsou technicky možné, zase chce to technický pokrok a když říkáte oni, tak oni ti, co to mají v Německu vymyšlené, tak oni mají stejně nemožnou tarifní politiku vůči tomu HDOčku, těm teplárnám a tomu jako dvě ostatní společnosti. Takže tady je taky nějaký jiný trošku pohled na to, co se děje v tom Německu a co dělá ta lokální firma u nás, protože jako v Německu třeba mají i jinou zúčtovací vyhlášku na obnovitelné zdroje, takže v Německu oni teda mají vymyšlený, že se ten obnovitelný zdroj, ta fotovoltaika zaplatí za 7 let. Oni, ty samí v Čechách, mají vymyšlený, že se zaplatí za 17 let. Vyhláška o měření. Když tak, klidně si na mě vemte telefon, já s váma o tomhle tom budu velmi rád polemizovat. Ale abychom se chtěl zeptat, co říkáte na to, že by baterka nebyla vaše a bylo by jako by flaška na propan butan, že by to byl vlastník někdo jiný, že prostě by byl jako třeba E.ON, takže byste si kupovali jenom náplň, jenom kilowatt. Je to otázka parametrů toho sdílení a mizerně nastavené tarifní politiky, protože když ji máte nastavenou tak, jak ji máte nastavenou teďka do toho energetického regulačního úřadu, tak samozřejmě pro to sídliště máte nejvýhodnější, když dáte tu baterku do rozvodny a tam jí celé to sídliště sdílí, než když si ji dáváte do sklepu, máte ji mizerně udržovanou a ještě vám tam hrozí nějaký výbuch a otravné plyny a tohle to. Jo? Na druhou stranu, až bude ta tarifní politika nastavená jinak než takto nemožně a bude to v té rozvodně za přiměřený poplatek a ne tím způsobem, jak to má náš regulační úřad, taky v Evropě už je to jinak. Že vlastně za tu elektřinu, kterou si dáte do baterky na té rozvodně a zpátky, že zaplatíte stejně, jako kdybyste ji odvez do Paříže a zpátky, tak pak je to výborné řešení. Bohužel naše administrativní předpisy, tato technicky vyspělá řešení v dané chvíli nepodporují, jsme v tom zaostalí.
Tak, Děkuji moc za zavolání. Zavolejte mě, klidně, zvem mě, přes rádio, velmi rád s vámi potkám osobně. Když mám povolení od pana Berana, tak samozřejmě ano, jinak bez toho souhlasu toho čísla nedávám, ale s povolením jo. Takže, jestli mi to na tohleto číslo pošlete, prosím. Pošlu číslo na pana Berana, ano. Děkuju moc. Jo, pozvěte se zítra, jestli můžu poprosit. Dneska už jsem večer nechce, ale jako jsem k dispozici, jo? Nebo i přes jasně. Jo, díky. Tak jo, díky, naschle. Já to tady nemůžu teďka přečíst, ale jenom si to pamatuju. Co říkáte na to, že se zdražuje energie? Náš pan posluchač Josef se ptá, že důchodci dostávají při důchodu 12-13 tisíc zálohy na elektřinu 8 až 9 tisíc korun. Jak je to možné a co s tím ty důchodci mají dělat, když potom nemůžou vyžít? Co po mně chcete, abych říkal? Já no, s tím nesouhlasím. Tohle je otázka, kterou poslal pan Josef. Obludné, mně se to nelíbí. Je to prostě fenomén naprostého selhání regulační autority a nástupu energetické chudoby. Mně těch lidí líto. Protože je to prostě strašná rána pro ně. Oni to nečekali. A kolikrát prostě ty lidi žijí z ruky do úst, že jo, někteří. Jo, my nemáme samé. Vemte si, že máme zhruba 10% národa v exekuci. Tak si představte, že budeme mít dalších 10% národa v energetické chudobě. To je opravdu radost v takovémto státě žít. No právě, jo, co na to říkám? Se omlouvám, je to zprostý. Jako co na to mám říct? Přesně tak. Nesouhlasím s tím. Je to strašný. Mně je těch líto hrozně moc lidí takových, protože vemte si, to je jenom záloha na elektřinu, kde máme vodu, nám teďka přišlo vyúčtování vody, za stejný odběr vody platíme mnohem víc, protože nám to taky zvedli, jo, plyn, všechno, nevím, kam se to poděje všechno. Ale jdeme na další dotaz. Dobrý den, pane Kapale, omlouvám se, že je to mimo téma, ale zahlédl jsem dnes aktuální verzi jména našeho premiéra Petro Fialenko, velice výstižné, zdravím, Dan z Olomouce. No, je to mimo téma, pane Dané, a já jenom řeknu jednu věc, co já jsem byl dneska překvapený, a to takže velmi, protože pan premiér Fiala s manželkou Janou navštívil papeže Františka a kromě nějakého výtisku, nějaké vzácné Bible a takovéhle věci, mu premiér České republiky papeži Františkovi předal ukrajinskou vlajku. Pane inženýre, co na to říkáte? Já vím, že to je mimo váš obor, ale co na to říkáte, kdyby tam dal českou vlajku? Ale premiér České republiky dá papežovi při oficiální návštěvě ukrajinskou vlajku. No, víte, já vám to řeknu asi trošku ještě jinak. Já jsem trošku filozofii životní buddhista. Jedním z mých velkých vzorů byl jistý pán Henri Dunant, zakladatel Červeného kříže a laureát první Nobelovy ceny míru. A mně je, zaprvé si vážím každého vzdělaného národa, takže já si vážím stejně ukrajinské i stejně ruské inteligence. A válka je prostě něco, co nemám rád. Tam jsou trpící. No, a ten Henri Dunant říkal, že jsou trpící všichni. Takže já si hlavně přeju, aby tahle válka, která mi nedává smysl, ustala. Jako občan České republiky si přeju to, aby přestože u nás válka není, což jsem rád, tak aby nám sem někdo uměle dovážel válečné ceny do naší země, protože my tady žádné válečné ceny nepotřebujeme ani jejich dovozce. A samozřejmě, co se týče humanitární pomoci, tak si myslím, že prostě těm trpícím, že by měla být nějakým způsobem poskytnuta. Ještě snad řeknu jeden příběh, když Jaroslav Svěcený, houslista, byl hrát po válce v rozbombardovaném, rozbitém Mostaru a tam někdo říkal, že hraje
těm křesťanům teda, nebo že jste, on říká, ne, já jsem přišel jako tu kulturu zahrát všem, kdo tady máte to město rozbitý, i těm muslimům. A sklidil ohromný potlesk i od těch křesťanů. Že já si myslím, že bychom se měli jako začít chovat trošku logicky. Jo, jestli někdo předává nějakou vlaječku nebo nepředává, pro mě je to marginální problém. Pro mě spíš marginálním problémem není dostatečná úcta ke státním symbolům a to mě jakoby trošku mrzí. Jo, protože jedna věc je, že symbol solidarity, ano, mějme ho všude, mějme ho třeba na klopě. A druhá věc je symbol České republiky na nějakých vládních budovách a to by se mělo rozlišit. Takže i ty státní symboly, i pro ty, kteří sympatizují s tou Ukrajinou, by měly vypadat tak, ano, já jsem Čech, jo, a sympatizuji třeba s někým. Je mi prostě líto, že ty lidi tam mají válku, ale jako my jsme tady ve státě, který se jmenuje Česká republika, no, takže asi tak. Jinak já dodám k tomu, chování pana premiéra nehodnotím, já hodnotím jeho energetickou politiku a to hodnotím špatně. Jestli svatému otci dává nebo nedává vlaječky, já to považuji víceméně za soukromý problém, ale myslím si, že jistá úcta ke státním symbolům od vrcholných představitelů země by to být měla. Přesně tak. Tady se nejedná o to, že předal, ale že nepředal českou taky. A nehledě na to, že ty vlaječky ukrajinské na těch oficiálních budovách, úředních třeba na radnicích, tak porušují zákon o státních symbolech, protože v tom zákonu se jasně hovoří, že jestliže se vyvěšuje k různým příležitostem vlajka cizího státu, tak musí viset pohledu na tu budovu na pravé straně a na levé straně při pohledu na čelo té budovy musí viset česká vlajka. A takže jestliže tam byla jenom ukrajinská, je to porušení zákona. No, oni se u nás porušují. Mě teda jako daleko víc než tohle, když se bavíme o té energetice, byť jako no, ke státním symbolům jsem se vyjádřil a měli bychom k ním mít vyšší úctu, než máme, tak mě v té energetice vadí i to, že de facto se porušuje i energetický zákon tím, že se nikdo nestará o ty spotřebitele. Jo, takže mě by ty vlajky vadily, teda když se bavíme o energetice, méně než ty ceny pro ty důchodce. Přesně, tak jo, to mě taky. To, že někdo vyvěsí nějakou vlajku cizího státu a nevyvěsí svoji vlastní dobře. Je to asi by to mělo být jinak, ale rozhodně kvůli ukrajinský vlajce tady někdo nebude mít zimu a hlad. Jo? Když to zřetězení, že protože ti Ukrajinci tam mají válku, takže vy tady budete mít umělé zdražení energetických komodit a budete mít zimu a hlad, tak mě vadí tohle víc než ta vlajka. Určitě. Tak to mě taky určitě vadí víc než ta vlajka, protože to je jasný. Ale souvisí to se vším. Mám tady další dotaz, nebo spíš takový názor. Zdravím, vážení pánové. Pane Berane, vy říkáte, že cena kilowatty je zhruba 60 halířů. To už máme tedy všechny elektrárny, včetně těch jaderných, zaplacené. Děkuji za názor, Milan, západní Čechy. Dobře. Jsou to variabilní náklady. Jo, to, co jsem říkal, těch 25 haléřů, takže nejsou v tom nové investice. No a teda, když se ptáte, protože už jsem taky slyšel názor, že je to vlastně dobře, že ty ceny jsou vysoko, protože se nám bude lépe stavět ta jaderná elektrárna, tak já se ptám, kdo si z ní ten proud vůbec koupí za tyhle ty peníze, když nám půlka průmyslu zkrachuje kvůli cenám, tak pak nemusíme stavět vůbec nic, protože nám stačí jedna a ne dvě. Jo, to je jakoby první moment. A druhý k těm investicím. My jsme skutečně s kolegy předpovídali někdy už asi před 3 lety, že ceny půjdou nahoru. My to připomínali na půdě Akademie věd, pak se to tam nějakým kolegům jako fatálním způsobem nelíbilo. Taky to nechci do rádia řešit, taky neměli pravdu. Ale my jsme tenkrát předpovídali, že to bude díky investicím. Že když vlastně
doslouží ty staré elektrárny, takže jak se ptá ten posluchač, tak třeba z té jaderky by se to mělo zvýšit z těch 25 halířů na 50, nebo zhruba na dvojnásobek u té energie, nebo ze 60 halířů na korunu 20 klidně, protože musíme investovat do nových zdrojů. Ale jenom se podívejte, kam jdou ty peníze z těch burz. Ty nejdou do těch investic. Jo? Pozor na to. Takže oni vlastně zase klamou, ti, co říkají takhle, protože říkají, to je jako dobře, že ta cena se zvyšuje, protože se nám bude lépe investovat. A ve skutečnosti to nejsou peníze, které by se někdo střádal na výstavbu nových zdrojů nebo i třeba těch obnovitelných nebo těch baterek. Depak. Jo, to jsou peníze z čistého zřetězení toho obchodu, jako z první republiky třeba keté nebo keťasení se tomu kdysi říkalo, když se podíváte do Wikipedie, do slovníků. A je to, že se prostě ta energie přeprodává vlastně nějaký organizovaný systém nebo řetězec obchodníků mezi sebou. Takže investice ano, když se ptáte, tohle jsou variabilní náklady. Říkáte správně, kdyby byly v tom ty investice, tak by to mělo být vyšší. Ale pakliže je část těch prostředků z toho trhu nebo značná část odváděna spekulativním způsobem a nikdo neinvestuje, jako bylo to i například do té rozvodny kolem Prahy, že ani do té rozvodny nikdo neinvestuje, tak to nedává logiku. Je to prostě umělé zdražení, kde se uměle přivezla nějaká cena, která tu nemusí být. No a já jsem se, pane Hebrané, dočetl, že zisky, v podstatě ta frankfurtsko-lipská burza je kvůli ziskům a ty zisky jdou především do německých penzijních fondů. Takže my naši drahou elektřinou, kterou my si tady vyrábíme lacino a draho ji kupujeme z těch burzy, tak my v podstatě přispíváme německým důchodcům, aby se měli ještě lépe, než se mají. No a já se optám, či je to chyba, jako aby jsme zase nedělali nějakou národnostní nenávist zbytečnou. Ne, to je chyba české vlády. Je to chyba těch německých důchodců. Ne, není chyba. A nebo je to chyba těch hloupých Čechů, kteří tak si to o někoho nechají líbit. Přesně tak. Já se ptám. Naši Češi nejsou hloupí, a já to řeknu tak, jak to je, je neschopná tahle ta vláda a ta vláda, která to připustila, to znamená i ta minulá. Protože to, aby jsme se takhle nechali vydírat. Víte, co si pamatuju, pane Berane, když se v 90. roce konala veliká debata o to, jestli se má dostavovat nebo nemá dostavovat Temelín, tak tehdy Miloš Zeman hlásal, a to byl, myslím, premiérem, nebo jestli byl ještě předseda sněmovny, teď asi nepamatuju, tak on nám tady řekl, Temelín bude stát hodně peněz, ale je to nutné, protože lidi budou potom mít lacinou elektrickou energii. A podívejte se, Temelín jsme si zaplatili z našich daní a jak máme teďka ty ceny uměle vyšroubované. Je to svinstvo. No, víte co, tam jsou ty problémy dva. Jo? Na tu energetiku vy se na to nemůžete koukat jenom na obyčejný biznis, že někde vyrábíte prout a ten se pak někomu prodává a někdo na tom vydělává. Je to vlastně ta stabilní dodávka energie, jakési národní dědictví, dejme tomu hospodářské nebo bezpečnostní i různé. A je to něco podobného, jako přeci nebudeme dávat zbytečné peníze do kultury, školství, obrany a takovýchto rezortů. Prostě ta energetika je v tom státě potřeba. To rozhodnutí do stavby Temelína, tenkrát jsme měli dost uhelných zdrojů, ono se to mohlo nechat zarůst plevelem víceméně to staveniště. A to rozhodnutí v dnešní době se ukazuje být velmi moudré. Jo? Co ovšem není moudré, protože my máme za sebou to moudré rozhodnutí, máme za sebou naše vlastní zdroje, které nám vyrábějí ten proud. A teď se dostávám k tomu, kdo dělá to nemoudré rozhodnutí, že si ho sami sobě zdražujeme. Jo? Kdo to dělá? Jako není to prostě, že bychom ukázali na jednoho politika, ty za to můžeš. Ale my všichni, my jsme jeden desetimilionový národ a my všichni to dopouštíme.
pojďme si tu už přestat hrát na četníky a na zloděje. Kdyby i ten premiér věděl, že má naštvaný národ, který tohle to nechce, a ty naštvané důchodce, tak myslíte si, že by si to někdo dovolil takhle to nechat zdražovat, anebo že by se snažil, aby ne? My všichni si za to můžeme. Možná jedni to dělají a druzí se na to koukají v přímém přenosu. A není to prosím výzva k nějaké revoluci, ale uvědomme si, že ta situace je kritická, může být ještě horší. Bude horší. A my na ní vůbec nejsme připraveni a čekáme, že nás někdo spasí. Kdo to bude, nějaký Ježíšek, nebo kdo nás tady spasí, jako když máme energeticky soběstačnou zemi a důchodci nemají na proud. Kde to žijeme? Ve středu Evropy nebo někde jinde? Je to přesně, jste to zpovsal. Je to na nás a my jsme si tohleto zavinili tím, že jsme zvolili takové představitele, kteří se o to nestarají, nestarají se o svůj národ a vůbec jim je to jedno, jestli ti lidi mají nebo nemají na, na tu elektriku. A nejenom na elektriku, ale díky té drahé elektrice, takže nemají už potom na další potřeby. Ale jdeme dál na otázky, protože se nám krátí čas. Dobrý večer, vážení, a díky za výborný pořad. Chci se zeptat, například Vodafone.cz i další společnosti se chlubí, že užívají 100% elektřinu z obnovitelných zdrojů. Já se domnívám, že to je šalva a klam. V podstatě podvodné chování. Většina základových buněk stanic je na domech a obdobných budovách připojených do standardní sítě, rozvodné sítě, ve které je mix, a dovolím si tvrdit, s minoritním podílem obnovitelných zdrojů. Uvažuji správně nebo mylně? Ptám se a děkuji za odpověď. Děkuji, Jirka z Pardubic. No, tohle, co vy říkáte, technicky, jakoby, co jsme se třeba bavili s tím kolegou o těch baterkách a o tom řízení do elektrotepla, tak technicky je to nesmysl. Jo, je to jakási účetní operace, která vlastně účetně je to udělané tak, že vám to dovolí si přes den koupit fotovoltaiku někde víceméně kdekoliv po republice a dodat to do fabriky na noční směnu. Takhle bohužel děravě je to udělané, takhle to funguje. Takže ty firmy pak někde nakoupí jako nějaký objem nebo virtuální objem. Ve skutečnosti to má buď to charakter mimoběžné energie, nesoudobé, že to někdy jindy nakoupíte a někdy jindy spotřebujete a není to ani někde uložený. Virtuální baterie je taky takováhle účetní operace. A jako já nechci říkat, že je to úplný podvod, ale rozhodně to není tak, že by ty z vysílače třeba toho Vodafonu nebo někoho byly napájený obnovitelným proudem. Ten proud tam teče normálně z Chvaletic a z jiných podobných elektráren, pěkně 50% fosilního mixu. Jasně. A jenom oni někde platí v nějaké době, kdy to vzniká, tak přispívají na nějaký obnovitelný zdroj. Přesně jste to vysvětlil, tak asi to tak opravdu skutečně je. Tak, pane Berane, díky za skvělý pořad. Zase se někdy můžeme domluvit, že si uděláme pořad o těch obnovitelných elektřinách, energiích, jak jste o tom mluvil. A já vám přeju, ať se vám vaší práci daří. A ještě jednou díky, že jste si na nás udělal čas na Svobodné rádio. No a teď už jenom přeji dobrou noc. Já také moc děkuji za příjemný pořad, děkuji posluchačům, pokud u toho to vydrželi, a budu se také těšit. A příjemný zbytek večera. Dobrou noc. Dobrou noc. Tak, vážení přátelé, to bylo povídání s energetickým odborníkem Jinkem Beranem. A já se teď jenom zítra nevysílám, uslyšíme se v neděli, ale už teď vám říkám, jako reklamu nebo inzerci. V pondělí od 19 hodin tady bude, a doufám, že osobně ve studiu, nově zvolený děkan Národně hospodářské fakulty Vysoké školy ekonomické v Praze, pan Miroslav Ševčík. Mám potvrzenou účast, takže se budeme bavit o ekonomice, budeme se bavit i o politice, budeme se bavit o
všem, co nás teď trápí. Takže v pondělí na místo pořadu nad dopisy posluchačů, protože pan děkan jindy neměl čas, bude právě děkan Miroslav Ševčík, ekonom. No a pořad nad dopisy posluchačů bude potom, myslím, že ve čtvrtek. Tak ode mě by to bylo taky všechno. Já se s vámi loučím a přeji dobrou noc a krásný víkend.